Takže zdravím všechny, já jsem Oga, vítám vás u dalšího videjka a tentokrát to bude docela netradiční videjko, i když jsme tady na Clashku, ale jak jste se z názvu všimli, tak se bude jednat o nábor do našeho klanu, i když samozřejmě nábor, tak jakože v uvozovkách samozřejmě se tam dostat může kdokoliv, vůbec o nic nejde, ale chci ten klan trošku ještě víc zviditelnit, protože poslední dobou tady vůbec není aktivita. Bylo nás tady jeden čas i 50 teda, pak se to zase snižovalo, pak jsem kikoval. Já ještě teda můžu napsat ať pozdraví do videjka. A jinak já jsem právě teďka, jsme udělali takovou opravdu speciální čistku, při který vlastně jsem vykikoval úplně všechny lidi. Já jsem teda neudělal screenshot, ale byl jsem tady prostě jenom já a můj druhý účet Chufogy, nikdo jiný tady nebyl, i kolídry, všechny jsem kikl. A všem jsem následně poslal invite, ještě než jsem tady to všechno udělal, tak jsem napsal do inboxu zprávu, já vám ji dám teda přečíst, když vy to máte zase rozmazaný. Aha, padá Wi-Fi, dobře. Právě probíhá speciální čistka klanu, všichni budete kliknutí a následně obdržíte invite, tak zjistíme, kdo je aktivní. Musíme totiž začít od znova. Jak jste teda teďka slyšeli, možná i viděli, tak právě byli všichni vykikovaní. A přišlo z těch 50 nebo nevím ani kolika lidí, přišlo nějakých teda těch ze začátku asi 10-15 lidí, pak jak vidíte všichni svítějí new, protože pár lidí dostalo teda Eldra, samozřejmě kolídři, který byli minule kolídrama, taky dostali zpátky, to jako, když jsem tam napsal, že musíme začít odznova, tak by to nebylo, že by všichni měli membra a museli se snažit odznova. Každopádně zdraví Kubova vesnice, ten je novej The Dragon, ten tady dlouho nebyl. Takže oba zdraví, děkuji. Přišlo taky hodně velkých levelů, je tady Kuba, Maxík, tady máme dlouho, přišel hráč Pa, potom tady je Akim, já už se docela zvyšuju, a ještě tady byla nějaká stovka, Black se vrátil, ježiš, to je super, on byl pryč totiž, bez něj jsme byli fakt jakož docela v řiti. Ještě teďka máme Vorno. Je to teda nábor, takže si o tom klanu ještě nějak pořádně pokecáme. Ani nevím, jestli bych tohle zařadil do série klanový video, protože tak jako... No prostě klanvory, podívejte se, že byly opravdu strašní. Pak jsme třikrát vyhráli, pak jsme třikrát prohráli, pak jsme jednou vyhráli, třikrát prohráli, jednou vyhráli, jednou prohráli, dvakrát vyhráli, jednou prohráli, jednou vyhráli. No prostě v tom zmatek třikrát vyhráli. Tady zrovna já jsem psal, že pojedu k babi, já jsem totiž byl vlastně přes víkend pryč teda. Takže ani nebyly videa, nemohl jsem vůbec nic vydat, nic nešlo. No a vlastně jak vidíte, jak jsem nešel ani s tímhle účtem, ani s tímhle účtem, kdybych šel za Chief Ogiho, tak tady nazbírám 6 hvězd, kdybych šel za Ogiho, tak za hlavní účet, tak tady nazbírám určitě nějakou 1, 2, 3 hvězdy a vyhráli bysme. Takže si beru dost za vinu, že jsem vlastně, já jsem to teda oznamoval, ale nepsal jsem to do inboxu, ale tak nebyl jsem tam, asi bych to stejně nezachránil. Takže bohužel, protože nemám data v telefonu, já se jenom někde připojím na Wi-Fi a tam nebyla, takže bohužel. To jsme projeli, teďka to vypadá na docela slibnou clan war. Jedeme proti klanu 2, už jsem to tam byl i prohlídnout, jak to tam u nich vypadá. Většina hráčů je neaktivních, mají tam nadonatovaný docela slaboučký trupy, jako 4-5 vizárdy, pak tam jsou barbaři u někoho dokonce a 3 draci, takže docela v pohodičce i 2 draci. Už jsme šli teda 3 útoky samozřejmě, nebo já jsem šel teda tady s Chief Ogim na jeden, pak tady šel Twister a pak jsem šel ještě na 9, abych šel i trochu na loot, takže jsou zničený 2 hráči, berte to jako, že prostě zatím jdeme furt 3 hvězdy. Potom se teďka připravuju Lava Lunion. Pojedu tady na 2, na 3, teda to je slabá, ještě tam má slabý RDFka, 2, 3, pak půjdu na 2. Tu nevím, jak sundám, to má už 7 RDFka, to si ale ukazovat nebudeme. Twister teďka nic, Ogi draka, nechci dráčka. Dáme si rovnou request. Dragony fakt nechci teďka. I minioni pomůžou, to je vlastně jedno. Aha, ježiš, já jsem zvyklý z toho hned prohlídnout, to nevadí, už tady zase bylo půl minuty, teďka ticho. Takže určitě bych byl moc rád, kdybyste přišli teda do našeho klanu. To platí pro všechny. Ještě můžu říct takový trošku menší info, který třeba moc z vás lidí neví. Tak třeba my existujeme přesně, počkat, já zjistím.
existujeme 11 měsíců plus nějaký ty dny, protože my jsme tady ten klan založili přesně, nebo já teda jsem ho založil přesně 1.1.2015 na nový rok, protože jsem věděl, že ten rok trošku musíme nějak oslavit. Potom jsem taky chtěl, aby se dobře pamatovalo datum založení klanu. No a třeba u těch svých minulých klanů jsem vůbec nevěděl datum, ale tady se to prostě nedá zapomenout. Pak tu máme teda pár schopných kolídrů. No a ještě chci teda říct, že když je nás tady teďka tak málo, 36 teda, ono to není nějak jako úplně málo, že nejsme v nějaký úplně krizi, ale tak samozřejmě čím méně lidí tady je, tak tím větší šanci máte na nějaký povýšení. Jak je nás tady teďka i méně, tak nejsem zase tak jako přísnej. Povýšení dáváme za aktivní útoky v Clan Waru. Nějaký ten donate, neříkám přesně donate, i kdyby tady někdo měl 2000 donatů a neútočil v Clan Warech nebo takhle, nevěděli jsme o něm nic, tak mu stejně toho Eldra ani kolídra nedáme, protože vůbec musí s náma komunikovat, musí být slušnej, musíme v něm prostě mít nějakou tu důvěru a prostě nějak, když je teda kolídr ten člověk, tak s ním hlavně chci být ve spojení. Třeba nevím, přes Facebook, kdekoliv, abych se mu když tak mohl ozvat, protože s kolídrama opravdu chci mít jakože nějaký ten kontakt, neříkám jako telefonní prostě, aby jsem se mu mohl ozvat, kdyby se něco dělo případně. Aha, a někdo něco poslal? Je, 6 balonků, tak to je super. Děkuju. Tak, jinak opravdu tohle je kratulinký video, jenom tak, jak vidíte, tak tady zabočuju k requestům, prostě všechno, budeme teda brzy klan level 6, takže teďka, já jsem tady teda udělal těch 800 pohárků pro jednoho fanouška, nebo který chtěl přijít, tak mě o to požádal, nevím, jestli teda ještě už přišel. Nevadí, aspoň přijdou nějaký hráči, teď jsem chtěl říct sráči, s menšíma pohárkama. Takže určitě přijďte teda, vy když tak si nás jděte do bookmarks a můžete se rozhodnout později. Jsme samozřejmě rádi za každý level, jinak taky ještě k tomu povýšení chci taky říct, že je jasný, že když přijde nějaká silná tomhle desítka nebo aspoň dobrá tomhle devítka a bude dělat nějaké takovýhle ty povinnosti pro nějakého Eldra, tak to povýšení získá samozřejmě mnohem líp a mnohem rychlejš než nějaká tomhle sedmička, která bude nějaká nová, bude mít teda ty draky. No, prostě určitě víte, jak to myslím. A tohle by bylo teda pro tohle videjko všechno. Já doufám, že teda někdo z vás, někdo, kdo se kouká na tohle videjko, přijde. Už se tu prostřídalo teda strašně moc lidí, takže jako můžete být jedním z nich. Můžete být prostě jeden z nich, kdo se k nám připojí. No a jak teda říkám, tohle je pro tohle videjko všechno. Pokud se vám líbilo, tak ho můžete ohodnotit lajkem, popřípadě sdílet. A já se na vás teda těším zase u další videjka. Mějte se krásně a čus!